Vážení přátelé, trvalo to dlouho, ale dočkali jste se. Je tu další niterský pokus v Europa Universalis 4. Ti, kteří se diví, proč je tady epizoda 10, má to jednoduchý důvod, už jsem se o to jednou pokoušel, jak jsem právě ty řekl, skončil jsem v 9. epizodě, vůbec dobře jsem si nevedl, ale od té doby uplynulo mnoho času, několik patchů, několik DLCček. Já jsem se možná v té hře snad i z... Ne. Co si to namlouváš? Ne. Ale třeba to zvládnu lépe, tentokrát. A samozřejmě ten achievement, o který jde, je Velká Morava. To znamená sformovat Velkou Moravu, což jde buď za Moravu, což je zde vypustitelný stát z Čech, anebo samozřejmě z Nitry, což je vypustitelný stát z Uherska. Správně, řekl jsem Uhersko. Máte radost? Vidíte, Ladislav má radost, přidal si mě na Steamu. Ale abych vám ten achievement ukázal, tady Great Moravia. Restore the Great Moravian Borders as Nitra or Moravia. Musíte mi všechno toto, když na to kliknu. Tak se mi to ukáže. Takže připukáme něco toto a toto. Samozřejmě celé tady ty dvě provincie i Vídeň musí mít. Což může být problém, ale v tuto chvíli se skutečně tím trápit nebudu, protože já začínám za Uhersko a musím se nejprve k té Nitře dostat. Tak, vážení přátelé, já jsem připravený. Postavil jsem ve všech provinciích, které budou mít... nebo které budu mít, jsem postavil kostel, abych měl trochu větší příjem. Pevnosti stavět nemusím, protože ty mám dvě. Ještě udělám jednu věc. Tohle. Nebudeš pod... Ježiš, no tak logicky asi, ne? Pane bože. Tak. Ještě na závěr můžeme použít development. Tady zelený, jo, dokonce. Tady to vyšlo. O, tady se nám zlepšilo dokonce městečko. Třeba takhle, ať je to nějak jako hezky. Tak, no to by šlo, hele, a jdeme sem. Sem. Boom, Nitra. Hrát to by release subject, no tak si píš. Hele, kuk! Už rovnou, jo. Dáme třeba toto, ať je změna. Doufám, že ta budova tam je. Jo, dobrý, ten kostel tam je. Tak to je dobře. A jaký je můj rozpočet teď? To není rozpočet samozřejmě. To taky není samozřejmě rozpočet. Ještě obchodník. To není špatný. A teďka co se týká toho obchodu, jo. Tohle je můj home, jo. Tak já tam teďka pro jistotu pošlu jednoho. A druhého pošleme asi zatím sem. A uvidíme, jak na tom budu. Samozřejmě teďka musím udělat tu věc, že se musím dostat pod rukou kluků z Uherska. Hele, ti by do toho šli. Já nesmím mít trus, ale to nevadí, já je rovnou budu urážet. Prosím. Já mám vysoký income. Alespoň 1,5 a teď mám 3,75, jo. Tak to úplně jo, toto. Hele, já to beru. Teď jenom... Ještě se ani myslím nespawnula renesance, pokud se nemýlím. Ano, je to tak. Renesance ještě ani neexistuje. Jsem si začal stavět jednotky. Já jsem ve válce. Valachia, jo. Tak to mě hrozně mrzí, Uher... Tady je renesance. Uhersko, to mě šíleně hrozně mrzí. Tak je super, že už mám ten tech stejný, jako má, jako měl Maďar. Abyste neřekli, tak asi postavím první jednotku.
Tady něco takového veselejšího. Ano, to je veselé. By teoreticky Valachia mohla dostat docela na zadek, protože je sama. Haha, pozor! První transká jednotka. Pozor! Kdo je vůbec naším... Aha, Matěj první Bell. Já ti to neberu. Ti mají docela zásadně dobrého generála. Počkej. Holy mother of Columbia. Já s nimi válčím. To je neúplně příjemné. Ale dalo se to očekávat. Královna, proč ne? Jo, dokonce i nás je toho tam ví, na Albánii. Jo, ono totiž jde o Albánii a ti do toho šli, Ale to je v pohodě, já se tím budu stavět svoji obří armádu, kterou předpokládám, že mi přijdou osmaní a rozdrtí to. Jinak, zapomněl jsem zmínit to, že Byzanc už padla. Ale to se nedá nic dělat. Jak mě máte rádi? Ne. Vlastně na klima jsem se nikdy nedíval ani. Počasí. Řešil někdo někdy počasí? No, prostě počasí. Jako who cares? Klima. Mírné. Kosa jak blázen. Tady je opinion. My spolu... Jo. Takže jak to dopadlo tady? LOL. Aha, au. Tak, to je dost divoké překvapení. A přiznám se, dost nepříjemné překvapení. Vy se mnou cítíte ohrožení, jo. Ale prosím tě. Dobře, no tak až po válce. To už je moc. A je pravda, že já bych ty provincie mohl, nebo teda ty pevnosti nemusel mít teďka zaplý. A myslím si, že Hungária za chvilku exploduje, protože má docela dost masivní půjčky. No to je docela dost osmanů. To je zatraceně hodně osmanů. Tohle mě vůbec nepřekvapuje. No, výborně, narodil se Tomáš. Třeba osmani v tom míru řeknu, aby byl samostatný, to bylo docela vtipný. Ale to v tomu asi moc nevěřím. Toto jsem měl udělat už dávno. To každopádně. Už tak se na mě papež naštve. Myslíš, že mě to trhá žílu? Můžu já samostatně uzavřít mír, asi ne, co? To dává logický smysl. Ale musíte ocenit, hele, naši alianci 665 attrition, to je velice slušné. Toto je tak jako typické moje číslo, 25 000. Tak, výborně.
Jenom mi řekněte jednu věc. 20? 20. Ne, počkej! To jsme si nedomluvili. Jako já to chápu, ale jako ne. Srbové jsou fuč. A Srbové předali Smederevo, Kosovo, Nis a Braničevo. A je to hotový celý. Full annexation. Maďaři předají Temeš, Olteny, Bodsavasar a Georgi Osmanu, já si mnu Voko, sorry. Albánie zaplatí 10 dukátů. Reconquest. Tak, vylepšíme vztahy. A kdo by teďka podpořil moji nezávislost, prosím? Dánové, Poláci taky celkem mají, jo. Bretáň mě nezajímá, ale Poláci, to by šlo ještě. Tak a teď vlastně můžu udělat... Oni teda Slováci mají jako nárok na moje... Chtějí nějaký moje území, ale... No, jak to má Turek? Oh, lala. No, uvidíme. Uvidíme. O! Oh. To mě překvapilo. Tak brzo. Skoro přemýšlím, co si mám dát jako první. Na to zapomeň. No a ještě si to nechám projít hlavou. Vy máte příliš mnoho vztahů, jo? Co to znamená pro mě? Nebo respektive ne, co to pro mě znamená, ale... Tady to není vidět. Dánové? O! Dánové, jistě. Dobře, u Turka to zatím moc nevypadá. Takže já jenom to pošlu Dánům. Dík. A vrátíme ho rychle k Osmanům. Ten má teda samozřejmě teďka trus i se mnou. Vydělávám poměrně doměře, já si myslím, že bych mohl dát klidně i kvantitu. Asi pojedu úplně stejně, jako jsem měl předtím, to znamená půjdu kvantitu. Co pak máme toto, šlechtu. Separatisti, výborně, to jsem chtěl vidět. Tak, uděláme jinou věc. Mati, budeme drillovat s tebou. Do boje asi nepůjdeš, ale... drillovat bys mohl. Jo, já nemůžu požádat, když mají jasně, trus. Ale Polák už by do toho šel. Nemůže urážet, jo, znova. Mise?
Jo, do Force Limitu, jo. Development alespoň 50. A já mám. Mám. Tak to by měl být hned. Jo, ale možná jako, že jsem se od začátku zvětšil alespoň o 50 developmentů. Možná tak je to myšleno. Co ten osmančík? Tady toto jde nahoru, což je super. Ale to trus, no, možná bych tu válku měl vyhlásit hned teďka, zvlášť když tady jsou drcení těma rebelama. Takže asi jo, asi do toho půjdem. Raven 7000. To jsou asi moji spojen... ještě se to nepočítá za spojence, dobře. Poland má 21 tisíc, tak to bychom mohli dát, zvlášť teďka, když je to ničený. A navíc ještě ti by do toho nešli, takže jenom Magdeburg. 6 tisíc, jo, tak to by mohlo být dobrý. Das Independence. Pane bože. Ideálně, kdybych si mohl ještě něco vzít. Tohle mi teďka asi bude plně vyhovovat. Pepičku, teď nemůžu, teď bohuju za svobodu Nitry, chápeš to? Vlastně oni dojdou i Švédové a tak, že? Dáme Pike Square, Miltech. Já se nedívám, tak doufám, že se něco nepěkného nestane. No to snad ne. Já nebudu řešit tvoje rebely, AIčko. Hungária. Já můžu další reformu rovnou. Tyjo, to jede jak svíňa. Ano. Manpower anebo prachy, jo. No. Prachy jsem na tom víc než dobře. Takže já pro jistotu si myslím, že větší problém budu mít s manpower. Vidíte sami, mám 1500 mužů, jako jo. Bych možná mohl tady, hele, Podkarpatskou Rus a tak zabrat. Ale mě se říká, že můj král nebude velet, že? Musím ocenit Poláky, že mi pomáhají. A jinak, že to všechno dávají mě, to se mi líbí. No a teďka nemám manpower už vůbec. Tohle by bylo hezký, ale já si radši počkám na ten Miltech. Čau Švéde! Pepičku, já nemůžu, chápeš? My bojujeme za svobodu slovenského národa. To je vážná věc. To není jen tak Nirmix, Tyrnix. Le Independence. Podkarpatskou Rus, děkuji. Čím nejméně naštvu Osmany ze začátku. Tohle. Tady vlastně tímhle. Tohle oni tak nějak jako na tom mají zájem. Takže když si budu brát toto.
a toto, tak asi jim chybu neudělám úplně. Myslím si, že největší problém, říkám, budu mít manpower. Jo. Ne. Ještě si říkám pro jistotu. Zase to nechci ale přehnat samozřejmě. Jo, což už teď bych přehnal. Tady jenom Hungária. No vypadá to hrozně. Dík. Mám super spojence. To především z toho důvodu, že... Lol, co tady děláte? Jste se tam dostali. Především z toho důvodu, že jak Dánové, tak Poláci mají vazaly. Takže nás je teoreticky šíleně mnoho teď. Nás mnoho. A rivalové. Samozřejmě Hungária. Logicky. To si počkám, až to klesne. A jste hodně naštvaní, no, to se dá celkem i pochopit. Radši to zvednu na začátek. Mohl bych vypustit Chorvatsko. Že? Mohl bych udělat si vazala Chorvatsko. A tím bych dobil tady víc jo, to bych mohl. Děláme si hlavně jsem teda řešil, že vazaly jako to brát tady nebudu, že jo, to vůbec nemá cenu, jako hele, příjem o 25% z vazala stejně jako mě. A už to dělám. A je tady nějaký vazal i tu. Transylvánie. Ne, jenom že bych aspoň nemusel řešit to, že... Víte co, tady je vidět, že prostě Jiřina přemýšlí až ve chvíli, kdy to nastane. Já udělám jenom to Chorvatsko. Boom, hele, Croatia. Vedl se mi force limit. Jo, vy mi to tady neukážete? To je zrada. Jo, na 14, super. Máme nějakou novou budovu, myslím, že bychom měli mít. Ano. Příjem mám víc než slušný. Určitě. Co Osmani? I love you, my friend. We are going to be the best buddies. No, to je minus 60, tak já to... Protože vím... Kuš. Tak já to schválně zruším. Což si myslím... Jasně, we are best buddies. Což si myslím, že hned Osmany trochu jako on víc namotivuje. No, není to úplně veselý. Ale rozhodně teďka v tuto chvíli nechci zas úplně jako dráždit Turka, takže... Bosou nohou. Ještě si uvědomu, že hele, ono taky... Ale jo, já už tady dostávám renesanci. To je super. Oni taky vlastně Maďaři mají událost. Teď už můžu říkat Maďarsko. Že hned mají že dostanou nějakýho, já nevím, jestli renesančního malíře nebo tak. A hned v Pešti se objeví 50 renesance, což je super. Když hrajete za Uhry teda. Ha. O. Oh. Samozřejmě. Tak to jsou teda čísla, která mě plní štěstím. No právě, Pepičku.
Jasně, to se dá celkem pochopit. Ale uděláme ještě tu věc. Tak nějak logicky. Tím teda naštvu Benátky. Ježišmará, když mluvíme o Benátkách. Blbý je, že potom budu jednoho dne muset válčit ještě s Polákama, že jo? Ale zatím... Dokud je čas... Samozřejmě ještě mám tu možnost, že se můžu přidat do HRE. Ale... Zase si říkám, dokud není potřeba, tak asi ne. Koukám, že moje úžasné Chorvatsko. Už můžu kórovat, už mi to kleslo. A jo, to už se dá. To už přežiju, 1,3. Chudáci Uhry, že chudáci Maďaři prostě. RIP. Vy už jste na techu 5, jo? Ty koksu, já jsem furt na trojce. Čňuk. A úplně to nevypadá, že bych se někdy v budoucnu dostal. Víš? Ale tohle dáme. Jo, proč ne? Já mám fakt tak málo bodů. No mám. Ale rád se si dovolit můžu teda. To jako... Já to byl ten vrchní, já jsem měl pocit, že zmizel tento totiž. Tak jsem si právě říkal, to si děláš srandu, já ho vyberu a hned toto. Správně bych měl stát tady, no ale... Jo, Rusíní, že? Mohl bych developovat. Kdy to mohlo být? Zapneme toto. Přemýšlel jsem nad tím Institution Spread, ale... Ježišmarja, já mám kardinála! Oh yeah! Bacha na to! Jiřa má kardinála! Bacha! Jo, kde jsem? Tady jsem! Zmizel jsem! Tady jsem! Bacha! No tady nějací čehuni, koho nezajímají. Tak, výborně. Mám 3 z 5, to bych mohl, že? Rakousko ne, spíš Čehuny. Kdo nemá rád Čehuny? O, Rakousko, Polsko, Brande... Výborně, výborně, výborně. Kuš. Výborně, toto jsem chtěl. Rakousko a Benátky bych mohl taky. Cože, Turci nemají rádi Benátky, výborně, Milán, Aragon. A já budu myslel, že Wargoal kvůli Chorvatům. Aliance? No já vím, že úplně tak jako, to není ono, moje armáda, ale to nevadí. Oni varovali Maďary, jo. Ale prosím tě. Tak, ale já jsem chtěl na začátku toho všeho developovat.
admin bodama, protože tam jsem napřed. To by šlo. Renesance se jí možná nedočkám, ale tohle jde šíleně pomalu, vemte si 134 měsíčně, jo. Jako fakt. Celý Slovensko, jo. Local manpower modifier o 50% níž. Tak to ještě jenom těch 25, ale teda to úplně není to, co by mě potěšilo. O! Oh, to už je samozřejmě. Brno! Bumbác! Ne, Rakousko by do toho nešlo, jo. Akorát, že oni, protože hr E, že? Jasně. Jo, ten EcoQuest by nemusel být špatný. Kdy nám končí to trus? O, Nitra, Nitra, tady prosinec 1473, to je za... Uf, to je za 9 roků. Je tak? Je tak. To je hodně. Tohle ne. A budu podporovat svého nástupce, což by vůbec nebylo špatný, že jo? Kdybych chtěl tu Poláky v personální unii, tak bych si výskal docela. Offer vazalizaci. To by bylo vtipný, no. Ne, schválně, zvládl by někdo vazalizaci, asi těžko, ale jenom tak... Asi ne, no. Nečekaně. Ať s tím trochu pohnem. Oni mě urazili, to ani nevím. To jsem ani nepostřel. Verování Osmany. Já ale koukám, že Matyáš má už 4-5-6. Měl 4-5-5. Moc mu to teda nepomohlo, ale... Ale má to. To je taková příjemná změna. Mít konečně někde, jako být někde, kde ta renesance je relativně rychle. Ne jak vždycky někde tady v Čoudu, tyjo, nebo konec konců tady v Čoudu, kde ani nevíme, co tam je, když víme, že tam je Japonsko. Tak je to taky příjemný. O tom žádná. Jaj. To bylo vtipný. Ale kuš. Co chtěl jo? Bylo k? Ne, l? L? Jo, Ledgers, že? Ale prosím vás.
Občanskou válku? A tak to snad ne. No já vím, že moje legitimacy je nízká, no. To bych mohl toho sakra využít na tuže. Na Jiře, vymáčni se. Tady jsou hory, to bude krvák. Na toto. No, ať to není zase tak nízký. Jaroslav Kamenský, 1120. Matyáši, 2310. Máš na to. Akorát je to v horách, no tak já doufám, že to zvládneš, Matyáši. Matyáši! On umřel! Matyáši, ty jsi chcípl. What the fuck? Matyáši, ty kretíno! Tomu je jenom 13 roků, hm? Oh la la. Oh la la. Jsi mě trochu vyděšil, Matyáši. Jo, to je ten development, že? Mhm. Duchem, všimněte si, a to se asi si všimli, že to jsou základní mise. Tady jenom teda něco mi chybí, to vypadá tak trošku blbě, když tenhle sloupeček je celý prázdný. Ale je tomu tak, já už skoro tu renesanci mám. Peasant War? Legitimacy méně než 50, jo. Jo, mě totiž, jasně, mě totiž klesla stabilita kvůli tomu. Jo. Vás je docela dost. Takže vy budete akceptovaní. O. Výborně. No já se o to pokusím, tu. Petice? V Trenčíně, jo. To jsou hory zrovna. To je smůla sedláku. V podstatě celý Slovensko jsou tak nějak hory, že? A Highlands. Jenom tady je nížina. O farmy. A tady všude samozřejmě jsou hory. A tady je nížina už potom. Jaj. Mhm. Haha, možná jsem vlastně si uvědomil, že on je taky bel. Zaměřený na cíl. To bychom snad měli dát nějaký sedláky, ne? No vidíš, nakráli jsme je bicařísky. Skutečně by to kleslo na 17? Jako fakt. Já nechci sedláckou válku. Fakt ne?
Na. Tohle by měl být v pohodě. Jo, ono to jde. Ono to snad jde ještě dolů. S váma mám roll marriage. Mám. Tak to trošku posílí. Lidé se smějí naší armádě, jo. Pane bože. Začínám obávat. Začínám hodně obávat. Tady zástr měž sejří. Manpower alespoň 50%. To je 15, že? To nedám. A, nej! A snad to vyhrajem. Příští rok, jo. Fuck you, taky. To je právě ta situace, do které jsem se nechtěl dostat. A taky, že dostanu. Co bych ještě proti tomu mohl udělat? Tak ta stabilita mě zase tak netrápí. Spíš ta legitimacy mě baví, mě trápí. Mohl bych rozpustit pár těch regimentů, to by teoreticky pomohlo. Toto bych mohl dělat. 12. Ale to už mě nezachrání, jako jo. Leda ještě bych mohl udělat něco jako... To bude 42, ale bohužel. To je 450 manpower. To mě taky nezachrání. Víte, že bych dostal ještě nějaký body. Milový. Mohl bych ale nějakého lepšího generála mít. 1-4-2, to by šlo. To je rozhodně veselější. Ještě teoreticky. Padesát šest, o 3 měsíce, jo.
Tak to mi nevíde. Že bych jako dal ještě jednou posílit vládu. To by mi nevyšlo, ani kdybych dal fokus na ty milbody. Možná kdybych to začal dřív. Jo, já jsem dostal minus 3, aha. Oh shit. Tohle mi vyhou. 2-4-4 nástupce, dobře, to by mi vyhovovalo. Tady je dobrý. Že tam jsou hory. Ještě rentík potřebuju. Dobrý, to by šlo. Jo. Bohem. Počkej, jak to, že zase ta je Bosna? Aha. No, ale zase, já se mu směju, ale koukám, že na tom nejsem o mnoho lépe, teda. Určitě. I love you. I když teď na tom úplně nejsem dobře. Uznávám. Dobrý, že tady je 10% a 0%, to je úplně super. Ta kvanty tam jim zatím moc nevychází, že? Uznávám. Já schválně čekám, až to budu moct dát všechno. Ale ta kvantita se bude hodit ta... Ve Spíši, jo. Ta kvantita se bude hodit, protože fakt ta manpower pro mě je zásadní problém. Au. Ta manpower je pro mě hodně zásadní problém. Akorát tady teda porazili Bosnu. Gratuluju. To je strašně mnoho bodů. Jo, a ta izolace rebelů, aha, ta izolace, to jsem si ani sakra nepřečetl pořádně. Tak to je moje chyba. Já se totiž bojím, že přijde to, že dostanu minus 5 stabilita, teda zase nějakou taková blbost, což se mi stalo, ale teďka nevím za koho. Jo, za Japonce, už vím. Tohle je vtipný. Ale naštěstí
Já už to tady trochu začíná žloutnout, ale tady 40% jako. Se budu moc dostat tak. Ole, prosím tě. Portugalci dokonce. No rád bych, ale teďka jak si. Já mám teďka své vlastní problémy. Ale z toho se vyhrabu. To už bych mohl dát na minus jedna, si myslím. Oh shit. To je smutný, když Uhry prohrávají proti Bosně. A nechcete náhodou Slavonii, že ne? Ne, Nándorfehérvár. Na to, že tam mám předky, tyjo, kdysi dávno. Tak smutný dost. Ale jinak se musím přiznat, že tohle je ta nejnudnější peasant war, jakou jste kdy asi viděli. Že se nic neděje. Já tady v podstatě dočekám. Tady to se zvedlo na 50%. Wow! Holy shoes, Bosna ze mě udělala rivala. To je dobře, protože já tě využiju kvůli Chorvatsku. No jako přes Chorvatsko. Ale tak co to bylo toto teď? Ech. Nemají oni teďka trošku ani ne, člověče. V tom případě, jo, Spy Network, tady mám stovku. Tak mohl bych něco udělat. 7 je docela děsivé pro mě. Z toho pohledu, že já jsem furt na blbé čtyřce. To se Čehuni dostali sakra na sedmičku. No, protože víte co? Protože já jsem tady potopil, že jo, s těma problémama. Další chybu neudělám. Tu stejnou. Jo, radši jo. On chcípnul. Děláš si kozy? On chcípnul. A já jsem dostal s... Fuck off. Hele, upřímně, tohle se mi teďka bude hodit. Jako... Manpower modifier o 50%. A teď ta recovery speed 20%, to se, tyhle dvě věci se mi budou zatraceně mnoho hodit. A chratí rebelové, to je docela vtipný, že? Na to, že to má být jako sedlácká válka, jak tě ničí sedláci. Oh. Jak tě ničí sedláci, já nevím co všechno, a já nemám žádný možný rebel.
Akorát teda ta stabilita minus jedna mě teď trošku nasrala, se přiznám. Křížová vyprava. Oh no. 0%, no tak. Tady jo. Je tak? Maramaro, ano. No a tak Moldavsko je nakonec marčem Polska. Gratuluju. To bych mohl, no tak to jsou teda částky jak blázen, ale tento tam má. Děláme toto. Můžu krás mapy, je? Teda ta podpora nic moc, že? 8%. A teď to zvedlo ze 6 na 7. Šest, takže to bude, předpokládám, 300 budu potřebovat. Ale aspoň se mi zvedla legitimacy díky tomu. Jej. Já bych mohl drillovat. To bych asi měl drillovat, že? Protože tady vidíte sami, že jako aspoň je dobrý, že žádný sedláci mě neotravujou. To já vím, ale to já budu řešit až ve chvíli, kdy budu mít vyřešený toto. Jaj. Tak radějc. Teď vidíte, že přijde další událost a já budu muset dát prachy. To je zákon schválnosti. No, fuck off. Boha jeho. Cyril. Cyrile, pojď. Na moji hruď. Fak máte 7. 6. 3. Dobrý. Jste rozhořčení. No, tak to se nedá nic dělat, hele. 6. A už je to na osmičce. Bych potřeboval dalšího toho. Vlastně já teďka stejně nemůžu vyhlašovat válku, že? No. Ještě nějakou dobu mám smůlu. Počkej, to tu nebylo. Ty vole, Dancik, republika. Jasně, Poláci. Ajajaj. Tady dokonce zase vznikla Valachia. Srbové taky už nic moc.
No, takže přežil jsem začátek a uvidíme, jak to bude dál. Nitra do toho.